Já vám něco povím, počkejte. Až řeknu tři, taky Filipu, sedni si. Ano, připravíte každý k noze, o taky. Jedna, čtyři, tři, teď. Já jsem to na začátku popletl, že? Jo. Jak to je? Jedna, dva, tři. Výborně. Já jsem řekl čtyři, že? To by dopadlo. Tak, děťátka, my v tom divadelku máme dvě kuřátka. Ne? Pipinku a Pepu. A oni vám dneska budou dávat hádanky. Na té naší zahradce, víš co, zasaď třeba řepu. To je nápad, babičko, řepa je moc dobrá. Děti, máte rádi řepu? Jo! Tak to já jí hned zasadím. A babičko, ty by si mi mohla pomoct. Dobrá, tak vykopeme jamku. Babičko, dojdi domů pro konvičku, ať tu řepu zaleješ. Dáme tam semínko a zachrapeme. Kde pak je ta babička s tou konvičkou? Ale vždyť už běžím, dědečku. Tak to zalej, babičko. Já se tak těším, až nám řepa vyroste. Já taky. Tak, teď si tady sedneme a budeme čekat. Víš co, dědečku, pojďme raději domů. Tam nám ten čas bude ubíhat rychleji. Tak dobrá, počkáme tedy doma. Poroste to v zahradě, co si zaseješ? Semínka jen zajínka, zemí přikryješ. Rozsadeš i konvička, vodou zalijí. Paprsky ze sluníčka půdu zahřejí. My jsme stříci zahradníci, máme práce dost. Děláme to, ale rádi lidem pro radost. Mandelinky a bělásky zaháníme pryč. Krtek utíká tak rychle, až tu nechal rýč. Poroste to v zahradě, co si zasadíš? Sazeničku do důlku lehce posadíš. Rozsadeš i konvička, vodou zalijí. Paprsky ze sluníčka půdu zahřejí. To nejde, babičko, babičko, už běžím, dědečku. To je veliká řepa, víš co, pomůžu ti s ní. Sám bys na to nestačil. Tu snad ani nevytáhnem, co budeme dělat, babičko. Víš co, zavoláme na pomoc vnučku. Vnučko, vnučko. Malič krásu, pustí krásu, já jsem krásu. Kočka s mě mňouká, mňáhu, hej se hraní kouká, jen kočičko nemňoukej, ty zas pejsko nekoukej, jen kočičko nemňoukej, ty zas pejsko nekoukej. Mňáu, já už se tu na vás chvíli dívám, tu musíte trochu víc popotáhnout, počkejte, já vám.
pomůžu. Mňam. Brr, aha, tak pojď, kočičko. A zase nic. My tu šepu asi nevytáhnem. Nebojte se, zavoláme na pomoc. Myšičko, myš, pojď ke mně blíž, nepůjdu vzorku, nebo mě sníš. Ale nesním. Opravdu mě nesníš, kočičko? I kde pak? Děti, že ji nesním. No tak dobrá, ale musíme zatáhnout všichni najednou. Proč nesmím? Protože jsi špinavé. A ještě by z kočičce umazal její krásný růžový kožíšek. Nikdo si se mnou nechce hrát. Nikdo si se mnou nechce kamarádi. Děti, mě vám je toho prasátka tak líto, vám ne? Ale když ona je tak moc špinavé. Děti, poradte, co se špinavým prasátkem? Děti na to přišli. Běž se umýt a až budeš čisté, tak si s námi můžeš hrát, že děti? Jo. To pořád kvičíš. Neslyšel jsi, kočičku? Běž se rychle umýt. Když já to neumím. Tak si přines mýdlo a žínku a my tě to tady s pejskem naučíme, že pejsku? Bajo, bajo, a přines taky ručník. A musí to opravdu být? Musí. S žádným špindírou si nebudeme hrát, že děti? A co se s ním teda dělá? Hned uvidíš. Šup! Je to studí. Namidlíme drobátko, to špinavé prasátko. Už to ani moc nestudí. A teď ty pejsku. Umyjeme hlavu příško hned, čuník bude čistý hned. Je, to se mi líbí. Podrvejte taky za uškem. Umýt krk a uši, to se taky sluší. A co nožičky, kvik. Ještě 4 nožičky, budeš čistý, celičký, tak, prasátko. Celý celiček, umazat si lipáček. Zajímám slovodíčku, umýlímu nožičku. Celý celiček, už vyměl si lipáček. Zalí vodu v zahráče, vytrhli moje káče. Mé, halo, uzlátka moje. Maminko. Já jdu nakoupit a znovu vám povídám. Nikomu neotvírejte, nikomu, slyšíte? Ne, nikomu, maminko, jenom tobě otevřeme. Tak je dobře, přinesu vám salátek. My už se těšíme, maminko. A teď už jděte od okna, ať nevypadnete. Naschledanou. Naschledanou, maminko.
Tak co pak jsem řekla? Táv je dobře. Mech, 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 kdo by to byl řek? Vyběhla si koza z vrátek a hned rovnou na salátek. Mech, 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 kdo by to byl řek? Co budeme dělat? Maminka šla nakoupit. My jsme sami doma. Děti, co děláte, když jste sami doma? Já se vždycky sama hlaju. Zlata si ho vzala, že máma to